Hezký večer, dámy a pánové. Moje jméno je Barbora Grečnerová a vítám vás srdečně v knihovně Václava Havla na další přednášce naší série Svobodná akademie. A vítám tu především dnešního přednášejícího, kterým je profesor Ivan Folety z Masarykovy univerzity v Brně. Profesor Folety na Masarykově. Profesor Folety přednáší dějiny umění a na Masarykově univerzitě vede Centrum raně středověkých studií. Zabývá se dějinami umění pozdní antiky a raného středověku. My máme takovou tradici, že tyto přednášky většinou zahajujeme nějakým krátkým citátem Václava Havla, a tak když jsem se podívala na název dnešní přednášky, která zní Rusko, impérium a středověk, snadná rovnice, otazník, tak jsem našla takový hezký citát z rozhovoru, který Václav Havel poskytl v roce 2000 časopisu Nová přítomnost. Takže jenom jedna kraťoučká věta. Rusko není třeba mitizovat ani psychologizovat. Pro základ dalších dobrých vztahů je především nezbytné říkat pravdu. Já moc děkuji za slovo a je mi samozřejmě velikou ctí a radostí tady být. A taky jsem rád, že jste přišli, řekli v hojném počtu. Ta moje přednáška dnešní je, já bych řekl, něco trochu jiného, než si řekl Václav Havel, protože pro mě to bylo především potřeba vypořádat se s tím, co je pro mě Rusko. Tady bylo řečeno, že já se věnuji ranému středověku, a to je pravda. Nicméně od své disertace jedna z témat, kterému se věnuji konstantně vlastně celý život, je vztah mezi vědou a politikou. A konkrétně ten vztah mezi vědou a politikou se v mém případě vtělil do příběhu jednoho Rusa, Nikodima Pavloviče Kondakova, který se narodil v roce 1844 a zemřel v roce 1925 v Praze. A je to tedy příběh ruského intelektuála, historika umění, který dělal raný středověk, ale zároveň je to příběh také člověka, který byl prostě podajný své době. A pro mě tím pádem začal příběh, který se pokračuje už 20 let, kdy prostě Rusko neustále studuju ze vším, co to znamená, tedy ze stíny a taky ze světly. A proto vyjádřit se k ruskému imperialismu pro mě byla taková jako úplně psychoanalytická záležitost. Tedy bylo potřeba pro mě vyrovnat se s tím, co je pro mě Rusko dnes, stejně jako bylo před 10 lety. Ještě jedna věc, aby bylo všem jasno, tady bylo řečeno, že přednáším dějiny umění na Masarykově univerzitě. Doufám, že česky mluvím tak, že není úplně na první evidentní, že nejsem úplným Čechem. Nicméně je dobré dodat taky to, že jsem vyrůstal ve Švýcarsku a že jsem tam žil 25 let a že tím pádem moje první jazyky jsou italština a francouzština. To neříkám jako captatio benevolentiae. Vůbec nechci v žádném případě, abyste mi říkali, že mám dobrou češtinu. To já vím, že mluvím docela dobře česky. Ale taky protože moje maminka je Češka, jenom bylo vše jasné. Ale říkám to proto, že jsem před 3 dny byl v Paříži a tam jsem měl rozhovor s Jacquem Rupnikem. A ten, který nedávno tady seděl, že mimochodem. A jedna z věcí, které jsme se bavili, byla invaze do Iráku americkou, řekněme, tehdejší nějaký společností, nebo americkou armádou a jeho spojenci. A zhodli jsme se na tom, respektive on řekl velmi přesně, že rok 2003 je moment, kdy se Východ a Západ oddělují na intelektuální úrovni. Tedy, že do roku 2003 intelektuálové ze střední východní Evropy a ze západní Evropy si hodně rozuměli. A že rok 2003 je úplně zlomovým, protože česká inteligence, polská inteligence schvaluje vlastně útok na Irák, protože zvrhnout tyrana je vždycky dobré a západní inteligence je zásadně proti. Já myslím, že je dobré, abyste věděli, že v roce 2003 jsem byl na ulici a manifestoval jsem proti válce v Iráku. A teď zpětně můžu říct, že to je ten moment, od kterého asi nejsem středoevropský intelektuál, ale západní. A myslím, že je to dobré vědět, abyste neměli přehnaná očekávání o to, co budu říkat, protože sám sebe vnímám jako člověka, který se prostě formoval ne ve střední Evropě, ale v západní. A to znamená, že na některé věci se prostě historicky dívám jinak. Je to součást mého těla. Takže pardon, hodně autoreferenční premisa, ale přišla mi důležitá vzhledem k dnešnímu tématu. My bychom mohli začít, a protože jsem historik umění, tak nemůžu než nezačít u uměleckého díla, u této stavby. V létě, v červnu 2020, byla vysvěcena bazilika, chrám ruských ozbrojených sil,
který je zasvěcený vzkříšení Kristovu. A jedná se tedy o vojenskou památku, o památku, která má oslavovat Krista a ruskou armádu. Na první pohled vidíte, že ta vojenská identita je viditelná díky tomu zvláštnímu zelenému kameni, který tady není úplně krásný, ale to je jiný příběh. Nicméně, co je na této stavě podle mého zajímavější, je celý příběh jejího vzniku, koncepce, realizace a také, kdo za tím vším stojí. Protože my víme, že krom tohoto klasického exteriéru, k tomu se ještě vrátíme, je interiér pokryt mozaikami. Mimochodem, musím říct, technicky extrémně kvalitními. A v rámci interiéru také někdy na jaře 20 zašlo probublávat ruskými médiemi, že mozaiky mají znázorňovat mimo jiné Vladimíra Putina. A dokonce se na veřejnost dostala tato fotografie, která znázorňuje Putina a ministra obrany Šogu, s tím, že pod tím měl být nápis Krym náš, tedy Krym patří nám. A tato mozaika měla být jednou z posledních, která měla zhrnovat dějiny vítězství, velkých vítězství ruského lidu, které měly počínat Alexandrem Nevským a Dmitrem Donským a právě končit Vladimírem Vladimirovičem. Mimochodem, v té době v Rusku ještě existovala opozice, byť ne politicky mocná, ale dost mediálně aktivní. A to natolik, že opravdu obrovská mediální reakce následovala a to vedlo režim k tomu, aby tento mozaiku neumístil. Oficiálně, protože Vladimír Vladimirovič je pokorný člověk a nechce být znázorňován vedle velkých vítězů, ale mně to přijde jako zajímavá jako věc, že prostě na jaře 20 ještě uvnitř Ruska existuje taková vnitřní opozice, minimálně mediální, že si Putin netroufne se znázornit ve stejné řadě jako Alexander Nevský, Josip Stalin a on. Nicméně, možná, že v době prvního semestru covidu si Putin na některé věci netroufal, ale když vysvětil chrám samotný, a to vidíme na té druhé fotografii, on ho tady nevysvětil, to vysvětil patriarcha Kiril, ale záběry z momentu, kdy se Putin poprvé prochází chrámem, nenechávají jaksi člověka na pochybnostech. My se díváme na skutečného chazijajina, pána, který ovládá celý prostor, ať už církevní, nebo ten světský. Vidíte ten sebevědomý postoj Putina s ministrem právě obrany a s patriarchou Kirillem, který mu představují jednotlivé artefakty a jednotlivé obrazy určené k úctě. Tedy uvnitř chrámu vojenských sil se potkávají moc světská a moc církevní. Nicméně to, co ukazuje toto zobrazení a i ten potenciální Putinův portrét, je, že v rámci dnešního Ruska, stejně jako tom bylo v Rusku sovětské nebo carském, je moc světská, jednoznačně nadřazená té církevní a využívá ji k tomu, aby měnila svět k obrazu svému. Tedy chrám, který ukazuje, jak si na tom Rusko stojí. Nicméně ta další linie, které se ještě vrátíme, je, že dnes už víme, že tento chrám byl součástí přípravy na vojenské operace, které se odehrávají dnes na území Ukrajiny. To znamená, že snaha vytvořit příběh, v němž, to je moje dcera, snad je živá, dobrý, že armáda vítězí krok za krokem dobíjí svět a že ta taková věc má být oslavována uvnitř křesťanského chrámu, to je něco, co jednoznačně bylo součástí dlouhodobého plánu Vladimíra Vladimiroviče a tady to už můžeme tušit. Pravoslaví, tradice, Putin, samé pozitivní koncepty, že? Exteriér té budovy navíc jakoby z oka vypadl, respektive je jednoznačně inspirován tím, co my pojíme s tradiční středověkou ruskou architekturou. A teď, kdybyste tedy přece neměli medievistu, tedy člověka, který zasvětil svůj život studiu předmoderního světa, tak bychom si mohli říct, a to je název přednášky, že rovnice je jednoduchá. Rusko, které chce být impériem a zobrazuje se v rámci nějaké válečné rétoriky, a Rusko, které se chce odkazovat na své středověké dědictví, a jelikož, jak dobře víme, je středověk dobou temna, no tak pak to všechno krásně funguje, že jo? Máme to úplně jasné, je to černobílé a nepotřebujeme se o tom vůbec bavit. Mimochodem, PR Ruska jako hnusné chobotnice,
která objímá svými chapadly Evropu, není nic, co známe z našeho století, ani z toho předchozího, ale dokonce i z toho ještě o stolet dříve. V 19. století se Rusko běžně mohlo zobrazovat takto. Tedy gigantická osmichapadlová chobotnice, která požírá jaksi celý svět. A hned vedle vidíte jedno z nejznámějších zobrazení del Triumfo della Morte, tedy vítězství smrti. Tohle to je z Palerma, sicilská reprezentace z 15. století, která jakoby stělesňovala to, co si představím o tom temném morem oplývajícím středověkem. Tady dvě zobrazení z minulosti, která jaksi ukazují tu ideální symfonii, o které tady mluvím. A ještě jednu karikaturu. Cheers to returning to simpler times. Tedy připijme si na to, že se vracíme k jednodušším časům. Good guys, bad guys, hodní muži, špatní muži. Evil Empire Junior, tedy mladší ďábelská pevnost, Rusko. A naopak na druhé straně ti poctiví, hodní USA. A dole vidíte pána, který to komentuje. Vítej zpátky, studená válko. Prosím vás, trošička ironie. Nesnad, že chci zlehčovat problémy, ale jenom proto, abych připomněl, že to, co se odehrává dnes, do velké míry je úzce spjato s tím, co odehrálo včera a před 200 lety. A zároveň taky, a k tomu se budu vracet opakovaně, že věci, které se nám zdají úplně intimně spojené s naším zážitkem současnosti, jsou možná spojeny s tím, kdo jsme a odkud pocházíme a jaký je náš příběh a jaký je příběh našich rodičů a příběh rodičů našich rodičů. To znamená, že věci, které my vnímáme často jako něco, co je mé a dotýká se mých silných emocí, mých strachů a mých osobních problémů, tak úplně nemusí být spojeno s mým vlastním příběhem. Simpler times proto, že jako historik a intelektuál nikdy nepřijmu paradigma, které by bylo pouze černobílé. A prosím vás, to neznamená, že budu relativizovat zločiny Putinova režimu. Ale žádné paradigma v dějinách, minimálně těch vtěleních, není černobílé. A myslím si, že to je důležité připomínat zvlášť v době, kdy nás algoritmy uzavírají do bublin, které jsou čím dál tím zvyklejší na to, že nás někdo hladí po srsti a zapomínáme na to, že jiný názor, komplexnější názor, má právo na existenci. To neznamená, že můžu nebo chci relativizovat některé věci, ale komplexnost je prostě nutný předpoklad pro to, abychom intelektuálně mysleli pozitivně, a o to se pokusíme teď spolu. Ona teď ta rovnice je samozřejmě mnohem komplikovanější. Já jsem vám ukázal chrám z roku 2020, ukázal jsem Kreml, moskevský Kreml, dvě budovy, jedna z 16. a jedna ze 14. století, a mohlo být jakési paradigma jasné. Jenomže ono je to mnohem komplikovanější. Tak například je evidentní, že inspirací pro stavbu chrámu Kristova vzkříšení je syntéza několika zásadních staveb ruské kultury z 19. století. Na straně jedné uprostřed chrám Krista Spasitele. Mimochodem, ten nás bude provázet ve všech možných podobách celou přednáškou, je ten uprostřed. A hned vedle chrám na prolité krvi. Tedy chrám, který vzniká na úplném sklonku 19. století, na místě, kde teroristi z Národné volje zavraždili cara Alexandra II., cara reformátora, a nebo taky cara bojovníka a jednoho z nejimperiálnějších carů vůbec. Protože za vlády Alexandra II. Se ruská říše rozrůstala tempem jako nikdy předtím. Dva chrámy z 19. století, které ale oba odkazují skutečně na mytický středověk. A tím pádem pro pochopení roku 2020 my se potřebujeme vrátit zpátky minimálně do začátku 19. století a položit otázku, proč v jistém momentu svých dějin, na rozdíl od jiných a podobně jako například západní Evropa, si Rusko klade otázku, kdo jsme, a odpovídá středověk. Tedy, abychom tuhletu zvláštní rovnici mohli pochopit a abychom se mohli zamyslet spolu komplexněji nad konceptem ruského imperialismu, pojďme projít tři kroky. Tím prvním je zamyšlení nad 19. stoletím a nad tím, jaké impulzy přicházejí
z napoleonské invaze Ruska. Napoleon, ruský imperialismus a Byzanc, to jsou první tři slova. To druhé zamyšlení se bude pojít s obdobím druhé světové války a s momentem, kdy Hitler a operace Barbarossa spouští velkou záminku pro imperialismus, který přijde po roce 45. A ta poslední část se bude věnovat období od roku 1991, především po roce 1995. A já tady mluvím o návratu Ruského impéria, nebo snu o návratu Ruského impéria. Jsou to tři body, nejsou vybrané náhodně, ale zároveň nemám tady ambici shrnout a pochopit vše. Ale tyhle ty tři body mi přijdou důležité, protože podle mě se kolem těchto bodů lámou ledy. Tak já myslím, že se na ně můžeme do lodí pustit. Pojďme tedy k Napoleonovi, ruskému imperialismu a Byzance. Jenom taková jakoby věc pro mě zajímavá. Když vyprávíte příběhy z minulosti a vyprávíte je lineárně, jo, tak to publikum prej nebaví. A tak mi bylo řečeno, že se má začínat od konce. Jsme v roce 1924 ve Varšavě a nic zvláštního se neděje. Snad s výjimkou jednoho. Dělníci pomalu a chladnokrevně bourají kostel. Rozumíte mi dobře. Jsme v Polsku, katolické baště, a někdo tam bourá kostel. Jako kdyby to bylo málo, tak ten někdo bourá kostel, který byl postaven o 15 let dřív. Takže mladá stavba. No a ta otázka je samozřejmě proč. Proč někomu stojí za to, aby boural kostel v Polsku? No a já vám to samozřejmě neřeknu. Abyste teďka byli napjatí a poslouchali celý ten příběh, až se vrátíme k tomuhle kostelu a pak teprve možná pochopíte. Tedy abychom pochopili, proč Poláci v roce 1924 bourají chrámy, potřebujeme se vrátit do doby císaře Napoleona, který, jak dobře víte, zaútočil na Rusko. Nejdřív se kamarádil s Alexandrem I., měli podepsanou dohodu a tak dále, a pak Napoleon změnil a zaútočil. Ti z nás, kteří četli Vojnu a mír, tak přesně ví, proč to bylo, jak to dopadlo. Tolstoj to sice přikrášlil, ale napsal to lépe než mnozí historici, což mu musíme jaksi přiznat ke cti. To, co Tolstoj už nezmiňuje tak jasně, je, že napoleonské války jsou pro ruské elity obrovským šokem. V době po vládě Petra Velikého je mezi elitami asi procento populace Západ považován za velký model. A tím Západem myslel napředují Francie a Prusko. A jedná se o model jak technologický, organizační, ale taky módní. Pařížská móda se v Petěrburku nosí. A nejenom móda, ale také architektura. Vizuální modely Francie, Ruska nebo Itálie jsou v Rusku opravdu populární mezi soudobými elitami. No a teď najednou ta zvláštní situace. Situace, při níž národ, respektive velká, široká kultura, která je ta francouzská, považována za jedním z modelů, útočí na Rusko. A víte co? My o válkách z 19. století máme iluze, že byly takové jako trochu víc nobl, čistší a tak dále. Když si člověk čte o tom, jak vypadá ten útok Napoleona na Rusko, tak to opravdu není jakoby milá procházka, kdy kavalíři si otevírají dveře a mezi tím občas vystřelí a pak se triumfálně bodnou kordem. V tom bohužel ta Tolstojova vize úplně neodpovídá skutečnosti. Znásilňování, vyvražďování vesnic, zapalování, upalování zaživa. To všechno je součástí války, každé války bohužel, a i této napoleonské okupace. Po prohře Napoleona, tedy mezi ruskými elitami stává skutečná krize. Kdo jsme a kam patříme? My, kteří jsme si idealizovali Francii, patříme tam nebo ne? No a ta odpověď není jednoduchá. Už jenom proto, že Alexandr I., car, který vládne v době té invaze napoleonské, je člověk, který je vyložený frankofil a je orientován na západ celý svůj život. A tím pádem to přemýšlení v prvních letech není tak intenzivní, ale po jeho smrti
v roce 1825, kdy na trůn nastupuje jeho nástupce, Mikuláš I. toho jména, se věci mění. Nicméně ještě za Alexandra je jasné, že je potřeba oslavit vítězství nad Napoleonem. No a to, co, jak si Alexandr navrhuje, je postavit chrám, který bude navěky památníkem tohoto velikého vítězství, bitva u Borodina a tak dále. No a vzniká model, Alexander Widberg je autorem toho plánu, a ten model vypadá zhruba takto. Je to ta budova po mé pravici, po vaší levici. Centrální stavba s vysokou kupolí. Vidíte sloup pořadí kolem celé kupole a dole čtyři frontony. Hned vedle se vám dal pařížský Panteon, aby bylo jasno, že ta inspirace je jednoznačná. Jedná se o francouzskou stavbu. Představte si, že ta stavba nikdy nezačne. Z různých důvodů skončí vláda Alexandra, dekabristi, strašně zajímavé období, na to nemáme čas. Mikuláš I., mimochodem taková dost nepříjemná postava dějin, že o mladší bratra Alexandra, zakladatel třetího sektoru, pradědečka KGB, já ho moc nemám rád. Nicméně on zadává nový konkurs a říká, přátelé, pojďme tady postavit ten chrám opravdu, tentokrát v centru Moskvy, a chci, aby ten styl odpovídal. A toto je návrh, který už bude zrealizován. Jedná se o již zmiňovaný chrám Krista Spasitele. Tento model je z roku 1839 a jeho autorem je Konstantin Thon. To, co je deklarováno při koncepci a stavbě samotné, je naprosto jednoznačné. Stavíme chrám, který má přímo odkazovat k našim autentickým kořenům. Žádný prohnilý západ, ale ty naše skutečné kořeny, a těm je Byzanc. Tedy toto je oficiálně chrám boží moudrosti v Cařihradě. Samozřejmě, když se podíváme, jak ten chrám boží moudrosti vypadá, Hagia Sofia, jo, a srovnáme ho s tím tónovým návrhem, jen těžko si dokážu představit vzdálenější stavby. Jediné, co je pojí, že se jedná o stavbu z kupolí. Ale Hagia Sofia není ani centrála, je to bazilika. Takže ani v tom si nejsou podobné. Ale to je úplně jedno. Tady jde o ten ideový náboj. My navazujeme na Konstantinopol. A co se týče těch skutečných modelů, tak vtipnost je v tom, že jeden z nich může být třeba Uspěnský sabor od Alevízeho Nového, což byl italský architekt z počátku 16. století. To znamená, že vlastně to, co reálně inspirovalo Konstantina Thona, je, řekněme, renesance, a to ještě západního charakteru. Nicméně ten ideový náboj je důležitější. Naše kořeny jsou ve východním křesťanství a jmenovitě v Konstantinopoli. Prosím vás, my jsme se tak trochu zasmáli, jo? Ale ne, že bychom se měli moc za co smát, protože ten samý diskurs v té době razí celá Evropa. A Francouzi říkají, naše gotika, ta patří do Saint-Denis, a Němci říkají, naše gotika, ta patří zase k nám do Bambergu. A my ve střední Evropě říkáme, my máme tu naší renesanci a proto stavíme Národní divadlo, jak ho stavíme. Tedy 19. století, minimálně od poloviny, moment, kdy se předmoderní a raněnověké dědictví stává důrazným důvodem pro tvorbu národních identit. A v tomhle je Rusko úplně stejné jako všichni ostatní, až na to, že Byzanc, ta vzdálená, v té době skoro neznámá Byzanc. Jenom připomínám, že Konstantinopol padla do rukou Osmanů v roce 1453 a že neexistuje žádný stát, který by navazoval na tohle ten předmoderní stát, a Řecko, které vzniká ve 30. letech 19. století, v téhle té první etapě své identity, se vůbec neidentifikuje s Byzancí, ale s antickým Řeckem. To znamená, že Rusko první říká, my jsme dědici. A má proto jistou sérii argumentů. To, co mě zajímá vlastně víc, je, že říct, my jsme dědici Byzance, implicitně znamená minimálně od konce 18. století, že máme i právo nastoupit do světového prostoru jako velká nadnárodní říše. A koncept Byzance je geniální, protože víte, že Byzanc v jistém momentu začínala v půlce severní Afriky a končila v jižní Itálii, že? A celé východní Středomoří bylo součástí východní římské říše. Tedy díky Byzanci si Rusko může dovolit více méně mít ambice na cokoliv. A
Když se podíváme na 19. století, od stavby chrámu Krista Spasitele, která tady začíná, jak jsem říkal, v roce 1839, tak si potom můžeme uvědomit, že opravdu každých pár let bude nějaká válka, která bude mimo jiné obhajována právem na to být nástupce Byzance. Jenom než se posuneme dál, tak malý detail, který za mě je geniální a mimochodem velmi alarmující. Car Mikuláš se snaží sjednotit Rusko a dát mu tu novou identitu. Na to francouzské trojsloví Liberté, Unité, Fraternité odpovídá Sergej Uvarov, autokracie, ortodoxie a národ. A vizuálně Alexander Thon vzorníkem toho, jak bude odteď ze zákona vypadat jakákoliv sakrální svatba, stavba v Rusku. Jenom prosím vás, to, co Thon dělá, respektive carští úředníci, je jednotný vizuální styl, který je povinný. Mimochodem, já nevím, jaký vy máte zkušenosti s jednotným vizuálním stylem, jo? Ale já jako zaměstnanec Masarykovy univerzity mám velké zkušenosti s tím, co je jednotný vizuální styl. A vždycky, když přemýšlím nad Thonem a nad Ruskem, si říkám, co to říká o naší době, když všichni chceme ty jednotné vizuální styly, že? Ale to je tak poznámka pod čarou. Myšlenka, že by Rusko mělo být Byzanc a mělo tedy právo obsadit vlastně celý východní svět, se stává strašně silnou. Ne ani v 50. letech, kdy, jak dobře víte, na Krymu zase Tolstoj, dobytí Sebastopole, dostává Rusko na frak, ale o pár let později. Během té turecko-ruské války v 77. a 8. roce, kdy vlastně se carská armáda dostává na dohled od Konstantinopole a je zastavena pouze tím, že jí Angličané říkají, jestli půjdete dál, tak my se do toho pustíme taky. A vzpomínky na krymskou válku vedou k tomu, že se armáda zastaví. Nicméně při té velké turecko-ruské válce z konce 70. let, mimochodem ta karikatura je podle mě geniální, vidíte, vojáka carské armády, který probodává nějakého pašu a vidíte, jak si za ním starý kajzer, jak si potlačí dopředu, dělá si štít. Myslím, že to je téma, které obecně stojí za reflexi, že? Když máme nějaké ozbrojené konflikty, kdo vlastně v těch konfliktech stojí na čí straně? A tady je to hezky karikaturně uděláno. S Francem Josefem, který si dole modlí, by to dobře dopadlo, jo? To je zajímavá postava. Nicméně, v 70. letech se ruská propaganda rozjíždí naplno. A opravdu média se, tehdejší média, tištěná, žádné smartfony, ale přece jenom, se plní zprávy, my jsme Byzanc. A jako Byzanc máme právo, historické právo, abychom osvobodili Konstantinopol a dobili Cařihrad. Jenom pod čaru připomínám, že je to to, co má slíbeno Mikuláš II. Od spojenců ještě v roce 1916. Kdyby Lenin neprojel tím vlakem placený Němcema přes celé Německo až do Ruska, tak velmi pravděpodobně by se Konstantinopol znovu jmenovala Konstantinopol a Hagia Sofia by byla asi zase ruským pravoslavným chrámem. Ale to je opravdu jenom příběh asi. Ale ještě v roce 1916 je to takto slíbeno. Co je dobré připomenout, je, že to Turecko, řekněme, ruské napětí, se neváže jenom k tomu, že v pozadí stojí Němci, ale obecně k obrovským geopolitickým pnutím, které dělí východ a především západní Asii po celé 19. století. Říká se tomu velká hra. Great Game. A jde tam o to, že dvě impéria, pánové, dámy, promiňte, mi si přeměřují pindíky. Ta impéria se jmenují Ruské a Velká Británie. Tato dvě impéria se vzájemně štengrují po celých 100 let a výsledkem jsou obrovské, krvavé a příšerné momenty století. Vyplenění Kábulu, anglickou armádu nebo likvidace Buhary, tou ruskou, jsou takové známější epizody. Extrémně nešťastného momentu dějin. Nicméně, jak už je to 19. století, jsme tohle zapomněli, co by ty nešťastné etapy té dávné minulosti. Když si to promítneme,
tyhle střety a ten diskurs o Byzanci do té velké hry o východní a o západní a střední Asii, potom se ty věci stávají ještě zajímavější a za mě depresivnější. Pro ruskou identitu se Byzanc stane ospravedlněním všeho, ale nebude to jenom teoreticky. Prakticky se třeba začne dít to, že nově dobytá teritoria budou vyloženi označkována vizuálně byzantskou kulturu. Nádherným příkladem je chrám Alexandra Nevského v Tbilisi. Je to tamhle ta stavba. Neobyzantská architektura jako vyšitá. Uprostřed máte kostel Kyriotisi z Konstantinopole 12. století, jeden z možných modelů. Tahle stavba, přátelé, nevzniká jen tak náhodně. Je vysvěcena jako oslava na dobytí celého Kavkazu. A mimochodem, Kavkaz je jeden z těch nevralgických momentů a bodů, kde se ta dvě impéria perou. Vyhrává ruské impérium, celý Kavkaz je dobyt, stavíme chrám Alexandra Nevského, ruského národního světce, a říkáme, teď tady vládneme my. Ale ten diskurs, který je skryt, je ještě zajímavější. Používáme neobyzantskou architekturu, abychom všem zde ukázali, že jste součástí Byzantské říše dnes, jako jste byli ve středověku. A že to Gruzíni štve, víme ze soudobých pramenů, kdy v novinách se píše, když to přece je dekadentní byzantská architektura, nízká kupole, to není žádný opravdu středověk. Píšou v té době gruzínská média. Z druhé strany máte chrám Alexandra Nevského v bulharské Sofii. Ta není součástí říše, ale nebýt Ruska, Bulharsko nebude existovat. A najednou se chrám Alexandra Nevského stává vyjádřením díků a nebo důkazem, že jsme satelitní stát. Podobný chrám stál například v Bělehradě z velmi podobných důvodů. To znamená, že my si značkujeme teritorium a děláme to neobyzantskými stavbami, které vznikají napříč říší, tedy dobytými teritoriemi říše, a nebo i za hranicemi říše, tak aby bylo jasno, kdo patří do naší sféry vlivu, tak, jako tomu bylo v době byzantského světa. Tedy toho ideálního, který nikdy neexistoval, ale to je úplně jedno. Co je pro mě jako vědce zajímavé, že už jsem o něm mluvil, Nikodym Pavlovič Kondakov, jeden z hrdinů mého života, byť poměrně nesympatická postava, teda mimochodem, je jedním z mnoha autorů, kteří v poslední čtvrtině 19. století píší vědu. A s tím 150-letým odstupem vidíme, že člověk, který sám sebe prezentoval jako objektivního, pozitivistického vědce, jednoznačně hraje ve prospěch soudobého režimu. To znamená, že jeho texty ukazují, že gruzínská, arménská kultura neexistují, ale jsou pod kategorií byzantského světa. A mimochodem, jeho aktivity, ale nejenom jeho, ukazují skoro na rok přesně, jak se mění ruská kulturní politika vůči dobytým územím. Tedy nejenom vizuální kultura, ale i věda slouží k tomu, aby impérium, které vzniká, mělo silné a solidní kořeny. Minulost se stává garantem současnosti a ruské impérium získává na legitimitě, kterou by jak nemělo. Co mi přijde důležité připomenout, a k tomu se ještě budeme vracet, je, že dvakrát v 19. století Rusko samo sebe prezentuje jako oběť napadení ze západu. Jedno je to Napoleonem a podruhé je to Krymská válka. Imperiální expanze je odůvodňovaná mimo jiné tím, že se přece potřebujeme bránit. A teď prosím vás, v tuhle chvíli my bychom si mohli říct aha a odfrknout si. Ale nebo bychom si mohli právě vědecky říct, jak to opravdu bylo. A právě ta velká hra Rusko-Anglie, kdy obě impéria tvrdí, že se musí jenom bránit a obě pořád útočí, ukazují, nakolik ta spirála agresivity a nenávisti je prostě funkční model. Ano, Rusko skutečně se cítí a právoplatně ohroženo, protože je ohrožováno. A Rusko zároveň ohrožuje ostatní kolem sebe. Rozumíte mi? Říct pouze oni fantazie, není to pravda, ne, je to pravda. Napoleon skutečně útočil. Skutečně
Rusko se cítí ohroženo a zároveň skutečně Rusko ohrožuje. A to je princip všech střetů velkých impérií. Tu spirálu nezastavíte. A říkat, ty nejseš ohrožený, ale my ano. To je samozřejmě hezký, alibistický, ale není to pravda. V 19. století se velká impéria srážejí a navzájem provokují a navzájem ohrožují. Alexandra Nevského. No to nepohnulo. Už jo. Alexandra Nevského z Tbilisi už známe. Víte, co je tohle za stavbu? Jedná se o neoruský chrám Alexandra Nevského, který vznikl ve Varšavě. Je to chrám, který vznikl jako oslava potlačení polského povstání z roku 1863. A je to budova, která měla být nejvyšší budovou Varšavy. V rámci obrovské vlny rusifikace, kterou rozjel Alexander II. A pokračoval Alexander III. A nepřestal Mikuláš I. se tato budova stala ikonou okupace Polska Ruskem. A to je ten kostel, který v roce 1904 zbourali. Proto ho zbourali, protože se jednalo o ikonu okupace. Jenom, aby ten příběh nezněl moc jednoduše. Do roku 1863 podle mě ruské impérium, minimálního elity a cár, netuší, co je to nacionalismus. Ten národ v té uhorské trojici, autokracie, ortodoxie, národ, to je národ v tom předmoderním slova smyslu. My, který žijeme v jednom státě, jsme jeden národ. Etnická, biologická myšlenka národu, který mluví jedním jazykem a má společnou krev, to je koncept, který v té době carské impérium úplně nechápe. Zatímco Evropa ano, a Polsko také. Rok 63 je pro Alexandra II. Obrovským traumatem v tom smyslu, že on si uvědomuje nebezpečí národa. A jeho reakce je samozřejmě geniální. Tvrdá, násilná rusifikace. Nicméně, pro mě je to velká otázka, a teď vám řeknu proč. Když je úplně zjednodušeně, promítneme příběh národního biologického státu, tak je to příběh, který začíná evolučními teoriemi a který pokračuje přes různé hrůzné etapy, jako je arménská genocida nebo Osvětim. My víme dnes s jistotou, jak obrovsky nebezpečná je myšlenka biologického národa. Imperialismus, to je ta druhá linie, která vede úplně podobným příběhem, mimochodem se krásně protínají v nacistickém Německu, který je impérium a nacionální stát zároveň, že? A jako Uroboros mám pocit, že si ten imperialistický had a ten nacionalistický had koušou ocas a točí se kolem sebe. Já vím, že to je nepopulární, že bys to říkat neměl, ale myslím si, že to je problém, o kterém třeba mluvit. V 19. století nacionalismus generuje imperialismus a imperialismus generuje nacionalismus. A tyhle ty dvě věci táhnou spirálou dolů evropskou kulturu tam, kde začne arménská genocida a kde přes Osvětim půjdeme do nejtemnějších momentů světových dějin. To mě vede k mé druhé části. Nejsme úplně naladěni pozitivní notu, já vím, ale to téma si o pozitivní noty úplně neříká. Prosím vás, je ráno, jsme v roce 1932 v Moskvě a slyšíme výbuch. Když něco bouchá v Moskvě ve 30. letech, se hlavně neptejte, co se stalo. Ale ti, kteří mají potom ráno odvahu se projít, zjistí, co se stalo. Právě vyhodil do vzduchu chrám Krista Spasitele. Proč to udělali? No, protože tam měla vzniknout mnohem zajímavější stavba. Mělo se jednat o palác Sovětů. O největší, nejširší, nejvěc na světě. Mrakodrap, kterému měla vévodit gigantická Leninova socha. V jejíž lebce měla být Stalinova kancelář. A otevřená očička Lenina měla ukazovat, jak malý otec národů bdí nad celým světem, protože tam mělo pořád svítit, že jo, ve dne i v noci. Tohle byl návrh. Úplně se nepovedl, jo. Nepostavil ho nikdy, protože statika nedovolovala vztyčit tak monumentální stavbu, takže tam nakonec udělali aspoň největší bazén na světě, vyhřívaný teda. Ale co je pro nás velmi zajímavější, je retorika, kterou tady
stalinské Rusko používá. Jenom do závorky připomínám, že Lenin řekl konec, už není impérium, už nebude imperialismus. My budeme komunita svobodných národů v jednom velkom sajuzi. A dokonce ve 20. letech je Lenin velkým podporovatelem takzvané korenizace, tedy snahy vytvořit uvnitř impéria oddělené kultury. Je to Leninův nápad, že hlavní třída v Kyjevě se jmenuje Tarasice Ševčenka. A je to Leninová idea, že se má tisknout ukrajinsky. Mimochodem, Lenin s ním měl pak velký problém, protože kyjevský proletariát, mluvící ruským, řekl, že jsi nezbláznil, proč by měli číst ukrajinsky, když jsou rusky mluvící. Ale tahle ta etapa byla pomalu opuštěna. A ve 30. letech je už evidentní, že retorika, v které se zhlíží sovětská říše, které velí ten zdatný chlapík z góry, Josif Vasilievič Stalin, používá vizuální reprezentaci, která je jednoznačně imperiální. My všichni asi tušíme, že jedním z takových krásných momentů, kdy se ukazuje, nakolik je sovětská reprezentace 30. let imperiální, je mezinárodní světová výstava. Vidíte sovětský pavilon, který se tyčil naproti tomu německému. A vidíte, nakolik jsou si vizuální prvky těchto dvou říší podobné. Do jaké míry tady jde o to ukázat, my jsme ti největší. Hitler byl jednoznačně inspirací pro Stalina. Stalin z něj byl nadšený, proto mimochodem doufal, že se zkamarádí, že nebudou spolu bojovat. A Stalin si i díky Hitlerovi uvědomil obrovský potenciál nacionalismu, který do jisté míry ve Stalinovi bublal už od předrevolučních let. V roce 1913 v Pravdě napsal Stalin dva naprosto zásadní články o tom, co je to národ, kultura a národnost. A teď nejenom Hitlera viděl, jak to krásně funguje. Mimochodem, pravděpodobně díky Stalinovi již na konci 30. let koncipoval Sergej Eisenstein svůj legendární film Alexander Nevský. Mimochodem, jakmile podepsána byla dohoda Ribbentrop-Molotov, tak tenhle film putoval okamžitě do trezoru. Protože hlavním cílem tohoto filmu bylo ukázat, jak Alexander Nevský dal na frak německým rytířům, že jo? A po podepsání dohody Ribbentrop-Molotov přece nemůžete potřebovat, aby váš národní světec mlátil vašeho největšího spojence. Ale po vypuknutí operace Barbarossa šel Alexander Nevský okamžitě z trezoru ven a ve 41. roce se z něj stal nejsledovanější sovětský film. Co je na Eisensteinově dílu, které mimochodem kinematograficky není úplně tak špatný, to si musíme přiznat, je zajímavý návrat do budoucnosti. Alexander Nevský je fantastická figura národního světce, středověkého národního světce, že se vracíme k té tradici 19. století úplně přímým během. Zároveň mlátí Němce, takže se hodí dnes, a stává se galvanizátorem národního cítění. To taky není malá věc. No a ta třetí, za mě neméně zajímavá, je, že se jedná o první propagandu nějakého světce v Sovětském svazu vůbec. Nedávno se četl studie, která mluví o tom, že tato reprezentace dělá z Alexandra pop ikonu sovětské scény světců. A ono to fakt funguje. Mimochodem, a k tomu se ještě vrátíme, v 41. roce se Sovětským svazem rozezní jeden z prvních proslovů Stalina po invazi. Všichni víme, jak to vypadá, že jo, takové ty tlampače na náměstí, hlas Stalina, na to jsou všichni zvyklí. A Stalin má ten těžký gruzínský přízvuk. Dragi tovaryši, takhle hovoří, že? A všichni ho znají. A si jenom představte, že bývalý seminarista, ten, který vstoupil do semináře v Tiplisi v roce 1894, ten samý Stalin, prolouvá k lidu a říká bratři a sestry, milovaní. To jsou první slova po invazi. Jedním skokem se vrací do carského systému myšlení. A pokračuje tím, že připomíná Alexandra Nevského. Připomíná všechny hrdiny ruské identity a kultury, kteří vždy zvítězili nad nepřítelem a slibuje ruskému lidu a sovětskému lidu veliké vítězství. Tedy evidentně z pragmatické potřeby, ale také možná z toho děsivého strachu, z té paniky 41. roku, se rodí úplně přirozeného. Stalin se vrací tam,
kde carské Rusko skončilo svou propagandou. A asi proto nepřekvapí, že v roce 43 si Stalin dává povolávat hlavní církevního zdostáře. Mimochodem, já si představím, jak museli být hotový strachy. Představte si, že máme v 43. roce, se stojí před domem Černý Vůran, Černá Volha, a někdo vám zaklepe na dveře, že? Ty museli být hotový strachy, ale Stalin si je povolal do Kremlu domů, aby jim tam řekl, přátelé, zvolte si patriarchu a my vám zase dáme svobodu. Tradičně se říkalo, že to bylo, protože Stalin má rád, nebo v tu chvíli si uvědomil, že pravoslavná církev může pomoct v tom vojenském vítězství, a taky, že angloamerické spolky křesťanské mu řekali, ať jako nepronásleduj tu církev, že jo. Ale Adriano Rokucci napsal před pár lety úplně vizionářský článek, v kterém se snaží dokázat, podle mě extrémně přesvědčivě, že Stalinovi je vděčnost úplně ukradená, stejně jako je úplně jedno, co si myslejí angloamerické spolky. Ale že už má plán. A ten plán je, přátelé, čistě imperialistický. Stalin tuší, že bude Jalta. A tuší, že dostane velkou část východní Evropy. A ví, že v Srbsku, Rumunsku, Bulharsku, tedy v pravoslavných státech, bude potřebovat spojence. A ten spojenec pro něho je, bude pravoslaví. Stalin, jak jsem říkal, studoval semináři a opravdu si jednoznačně uvědomuje potenciál náboženství. Se tady vrací k tomu příběhu z 19. století a dělá to z naprosto pragmatických důvodů. Prosím vás, proto vás asi nepřekvapí, že v roce 1953 po vítězství, ale před Stalinovou smrtí, je na stanici metra Kamsomolskaja, řekl bych skoro vysvěcena, tato dekorace. Jedná se o epizody z ruských dějin, vytvořené ve zlaté skleněné mozaice. Prosím vás, to médium zlatá skleněná mozaika, jo, je médium, které nebylo použito od smrti Romanovců. A člověk, který to dělá, je skutečně v té době 65-letý umělec, který se formoval ještě před revolucí a jako jediný umí dělat mozaiky. Do té doby dělal restaurátora. Výběr scén je fascinující. Alexander Nevský, Dimitrij Donský, Kutuzov a samozřejmě vítězství v Berlíně. Stalin sám je zmíněn textem jako vítěz nad Hitlerem. Jsou to ty samé epizody, s výjimkou té poslední pochopitelně, které Stalin zmiňoval v tom svém proslovu v roce 1941. Ano, my tady opravdu oslavujeme vítězství. A mimochodem, děláme to jazykem, který jednoznačně odkazuje na středověkou byzantskou tradici říše. Tedy to, co začalo v roce 1941 promítáním Alexandra Nevského a v roce 1943 pokračovalo vysvěcením patriarchy, je tady explicitní. Stalinovo Rusko se z trochu nadsázky vrací k autokracii, to už vlastně je pořád, ortodoxii a národu. Co mi přijde také důležité připomenout, je, že by bylo opravdu zavádějící číst druhou světovou válku černobíle. Je evidentní, že brutalita okupace Polska, Katyň, NKVD a sovětskou armádu je něco bezprecedentního. Zároveň je jen těžké zpochybňovat zločiny proti lidskosti Wehrmachtu a SS na území dnešní Ukrajiny a Ruska. Podle střídmých odhadů padlo za druhé světové války 27 milionů sovětských občanů. Část z nich pravděpodobně popravená NKVD. Část z nich dostala možná kůlku dozad, když se snažila vracet. Ale drtivou většinu skutečně jaksi zlikvidovala Wehrmacht a SS. A dostáváme se po druhé do podobného modelu. Obrovské trauma, které je reálné, druhá světová válka je reálné trauma. Samozřejmě není to ta čistá stalinská verze, my jsme holubičky, zlej Hitler zautočil a my jsme se museli jenom bránit. Ale zároveň se jedná o opravdové trauma, které se ve ruské a sovětské propagandě především stane ospravedlněním ke snaze okupovat země na západ. Tedy takzvané satelity Československo, Bulharsko, Maďarsko, Polsko. Protože třeba přece a východní Německo je třeba chránit naše hranice, aby se toto už ní nezopakovalo. A víte, to paradigma se obrací znovu. Německá říše, ruská říše, vzájemné štengrování, provokace, válka,
A najednou máme argument, proč potřebujeme expandovat, aby se tohle už nikdy nestalo. Jenom pod čarou dodám vtipnou věc. Tentokrát samozřejmě nebudeme stavět chrám Alexandra Nevského, ale víte, že v Moskvě vzniká projekt sedmi sester, sedmi legendárních mrakodrapů, inspirovaných Spojenými státy, ale samozřejmě musí být mnohem hezčí, větší, širší a tak dále. A ve všech satelitech vzniknou kopie těchto staveb a v Praze máme Hotel International, tehdejší přátelé náměstí Družby. Dnes už je to jenom ulice Teronská, že to ztratilo svoji krásu, ale náměstí Družby s kopií stalinského mrakodrapu. Ukazuje na to, kolik myšlenka, že si budeme jaksi okolíkovávat teritorium, se od carského do sovětského Ruska významně nezměnila. Za mě tedy tři myšlenky o této druhé části. První, Sovětský svaz má různé etapy a druhá světová válka je rozhodně etapa, která ho všemi deseti vrací do myšlenky impéria. To, co zpochybňovala doba Leninova, a teď bychom mohli polemizovat o tom, jestli opravdu nebo ne, ale to jiný příběh, se tady naopak stává skoro dogmatem. Ta druhá je, že v rámci umělecké a architektonické tradice je druhá světová válka momentem, kdy se vracíme zpátky k carské tradici a děláme to vědomně. No a ten třetí moment je, že naše krev ospravedlňuje naši agresi. A bohužel, a k tomu se určitě vrátíme na konci, tohle je paradigma, z kterého nikdy nelze vyjít dobře. Protože je to paradigma vzájemné agrese. Pojďme na tu třetí část, já už mluvím 50 minut, takže dlouho. Já se strašně omlouvám, zkusím trochu zrychlit. 91. rok víme, jak vypadá. 7 dní před si sovětská televize povolává Gorbačova a všechny prezidenty sovětských republik. A ptají se ho, tak co bude Sajus nebo nebude? A Gorbačov říká, já vám to neřeknu, to vám řeknou oni. A teďka po Jelcinovi, počíne Jelcine, všichni přichází gavariť, Sajus budět, Sajus budět, úplně všichni. A za 7 dní už Sajus není. To znamená, že velmi rychlý pád Ruského impéria a to, co následuje, je moment největšího chaosu v regionu, vlastně v dějinách. Myslím, že ani sovětská nebo velká říjnová socialistická revoluce nevedla k tak dlouhodobému chaosu, jako to, co se dělá v roce 1991. Nicméně z popela 1991. roku vzniká například tato stavba. Ano, je to chrám Krista Spasitele. Už dokonce po třetí. Zvenku to má být identická kopie. Realita komplexnější. Krom toho, že ta původní stavba měla jisté architektonické materiální kvality a tohle je hnusná betonová kopie, tak ty linie jsou ještě komplexnější. Za prvé, v podzemí vzniká monumentální mamutí sál, parking, wellness, fitka. Já nevím, jestli tam jsou nějaké restaurace. Jsou tam restaurace, ale je těžké se tam pro našince dostat. A prostředky na tuto stavbu budou mírně řečeno z problematických vod. V tom oligarchickém, skorumpovaném prostředí 90. let tu stavbu prostě platí, řekněme, mafiáni. Trošku přeháním, ale jenom trošku. Mimochodem, bývalá protisovětská disidentní opozice se s tímhletím nemůže smířit. A v 90. letech, kdy je v sovětském Rusku, tedy už Rusku federálním, velká svoboda slova, se v novinách chrlí články proti této stavbě. Moc velký vliv to nemá. A Luškov, tehdejší primátor Moskvy a Jelcin, prezident, jak si světí tu stavbu. Ta stavba je o to větším šokem, že se jak si rozevírá na pozadí, jak jsem říkal, jednoho z nejtragičtějších momentů ekonomických dějin Ruska. Chudoba, kterou ti, kteří byli v 90. letech v Rusku, zažili, je bezprecedentní. V roce 1988 žije v Sovětském svazu 1 000 000 lidí, kteří mají méně než 4 dolary na den na osobu. V roce 1994 je jich 72 milionů. A z těch 72 milionů, zhruba polovina, tedy přes 30 milionů lidí, žije pod hranicí existenční nouze, tedy nemají na chleba víceméně. Stálo by za dlouhou debatu,
proč tomu tak bylo. Někdo vám určitě řekne, že je to proto, že ten komunistický režim byl tak špatný, že když to padlo, to nemohlo padnout níže. A někdo jiný vám může říct, že to dáno tím, že ekonomické reformy, které v 90. letech v Rusku probíhají, jsou mírně řečeno šílené. Václav Havel v roce 1997 mluví o československé transformaci jako o oligarchickém kapitalismu. A to pro Rusko platí stonásobně. To znamená, že nějaký problém v transformaci určitě byl. Nicméně, co nás v tuhle chvíli zajímá, je, že kolektivní trauma z toho, co se děje, jenom pro představu, krachuje 24 000 kolchozů, 70 000 továren je vytunelováno. Ten propad životní úrovně je úplně neuvěřitelně strmý a zároveň říkají investoři, kde jinde můžeš mít 1000% zisk za 2 měsíce než v Rusku. Tedy bavíme se o obrovské transformaci, která je extrémně bolestná pro poměrně širokou část populace. To vede zaprvé k tomu, že podle některých údajů, ale prosím vás, co se týče Ruska 90. let, tak já nevěřím žádným údajům, se populace snižuje skoro o 10%. Ale v to se započítává pochopitelně i emigrace. Tady nejde o 10% zemřelých, nicméně to, že de facto končí veřejná péče zdravotní, to, že de facto se k moci dostává mafie, to znamená, že se na ulicích střílí a krade a vraždí, to je prostě realita. Tedy ty první léta 90. jsou obrovským kolektivním traumatem, které mimochodem vedou k chaosu, který vede k takovýmhle epizodám. Já jsem viděl v Moskvě pochodovat lidi s hákovým křížem na ruce a se srpem a kladivem v rukách. Jo? A to jsou opravdu vidět, to není jako sci-fi nebo fikce. Tak hlubokém chaosu, násilí a anarchii se dostává k moci po těch druhých Jelcinových volbách, které jsou velmi problematické. A potom připomínám to přece v 93. roce. V českých médiích, jako všude, probíhaly zprávy o Bílém domu, tedy o parlamentu, v kterém se jaksi drží stalinisti a na který ruská armáda útočí. Ten příběh byl trochu komplikovanější. Demokraticky zvolený prezident a demokraticky zvolený parlament se nezhodli. Prezident rozpustil parlament a parlament odvolal prezidenta. A konstitučně to bylo trochu jako zašmudrchané, už protože Ruská federace neměla konstituci. Tedy pracovala s konstitucí sovětskou z roku 1978. Tedy právně to nebylo úplně čisté, nicméně to je Jelcinovo řešení. Poslat tanky taky není úplně konstituční. To znamená, že jako nějaké problémy tam v té demokracii jsou. Ty druhé volby 97 jsou velký chaos a pak se k moci dostává ten mladý ambiciozní muž, že bývalý KGBšník, už si udělal kariéru v Petěrburku, potom byl ve vládě, jmenuje se Vladimír Putin a on vlastně si uvědomuje, že třeba něco udělat. Že ten chaos, napětí a násilí, které v tu chvíli panuje v zemi, je neudržitelný, že to prostě bouchne. A cesta, kterou jde, je tradiční. Autokracie, ortodoxie a národ. Tedy vazdraždění chrámov, vazdraždění rasí. Pojďme vrátit chrámy, vrátíme Rusko. Spojení mezi pravoslavím a armádou. Silný moment putinovské ideologie. A mimochodem, Putin skutečně velmi efektivně pracuje s propagandou. On jako zarytý KGBšický ateista začíná prezentovat jako největší ochránce církve a pravoslavný volí Putina. To je odpověď. Mimochodem, dostáváme se té úplně neskutečné situaci, kdy do chrámů chodí asi 5% populace, za věřících se považuje asi 20, ale za pravoslavné se považuje 70% populace. Rozumíte, že vy nepotřebujete jít pokřtěný ani věřící, abyste byl pravoslavní. A to je samozřejmě dítětem čisté propagandy. To nemá s náboženským životem nic společného. Ale je to také vyjádření loyalty k režimu, který vrací řád a pořádek. Mimochodem, a k tomu se ještě vrátím, ale mně přijde klíčové připomenout, že ten Putinův režim v žádném případě řád a pořádek nepřináší. On pouze tu oligarchickou mafiozní strukturu jaksi obléká do takových čistších rukaviček. To znamená, že ta největší brutalita a špína už nejsou vidět a ta korupce a násilí se dějou o patro výš, ale o to efektivněji. Nicméně pro drtivou většinu obyvatel Moskvy a Petrohradu a velkých měst se situace násobně zlepšuje. Ekonomicky a sociálně. A do jisté míry zůstává i jakási forma svobody slova
a rozvíjí se nějaká forma občanské společnosti. Já jsem po roce 2000 v Moskvě opakovaně žil a bylo to město strhující, neskutečné, rozhodně problematické, ale do jisté míry mohu pochopit, proč v té době vzniká veliká loajalita vůči Putinovu režimu. Protože oproti 90kám to je najednou jakoby civilizovaný svět, nebo svět, který se významně blíží civilizaci. Co je problémem této situace, je zaprvé, že to není pravda. Ten režim prostě zůstává mafiózním, oligarchickým, skorumpovaným režimem. A tím pádem je strašně jakoby založený na lži, která dřív nebo později vybuchla na povrch. A už kolem roku 2010 se situace stává čím dál tím méně udržitelnou, minimálně v prostředí široké inteligence, technické inteligence a humanní inteligence. A ty 4 roky vlády Medvěděva, kdy Putin je jako premiér, než se vrátí zpátky, tak jsou vnímány jako moment, kdy se možná věci můžou začít měnit. Banality, ale to, že najednou je možné získat podporu od státu na fungování domů pro postižené lidi. To se dělo za Medvědovy vlády. A obrovská naděje byla vkládána na to, že teď ta změna konečně přijde. No a v roce 2012, jak dobře víte, se ta změna neodehrála. A najednou jsou v Moskvě v ulicích miliony lidí. A Putinův režim je vystrašený. Protože si uvědomuje, že miliony Moskvanů v ulicích, to už je špatná zpráva. To znamená, že někdo vidí, že ta Potěmkinova vesnice je pouze fasádou. To, co následuje, je několik etap. Jedna může být například tohle. Fantastická punková modlitba Pussy Riot, které se modlí, aby bohorodice Děva vyhnala Putina a jeho sluhu psa patriarchu Kirila. V duchu nejlepšího punku je refrén hovno, hovno, prdel, prdel. Ale myslím si, že je to naprosto legitimní. I protože ty dámy znají pravoslavný systém natolik, že si netroufnou jít za ikonostás, ale stojí před ikonostázem, tedy v místě pro ženy vyhrazené. Nicméně, jak dobře víte, budou odsouzeny 2 z nich na 2 roky nucených prací za chuligánství a uražení pravoslaví. To, co Putin dělá a jeho režim s ním, je, že pomalu, ale jistě začíná otáčet velmi povrchně, ale velmi efektivně časem. A snaží se ukázat se znovu v tom příběhu 19. století. Jedná se o jednoznačnou Potěmkinovu vesnici. Rusko není pravoslavné. Rusko je autokratické a ta národní otázka je velmi problematická. Ale to, co se tady odehrává, je potřeba vytvořit silný příběh, který garnituru udrží u moci. A v rámci obrovských manifestací a protestů ta garnitura potřebuje ten silný příběh. Tedy kromě návratu k minulosti se tím silným příběhem pochopitelně stává útok ze západu, na který třeba reagovat. V tom příběhu putinovském tím útokem jsou ta 90. léta. Protože za to schudnutí a za ty problémy může západ a my teď potřebujeme znovu mít náš prostor, aby se tohle už jiné opakovalo. Tedy po třetí se vrací ten samý scénář. Napoleon, Hitler a ekonomické reformy, které tak položili tuto zemi, tak zabili, ublížili, zranili, že jediná reakce na to kolektivní trauma je útok. Pravoslaví a národní otázka se stávají potom fíkovými listy, které mají doplňovat tu Potěmkinovu vesnici. A tím se vracíme obloukem na začátek. Tohle je interiér chrámu Vzkříšení Kristova. Vidíte nádherné zářící mozaiky, dobytí Berlína. Mimochodem, ty epizody jsou ty samé, které zmiňoval Stalin v roce 41. Té roce 53 se nacházely na stanici Komsomolské a které najednou zdobí chrámy. Mimochodem, i Stalin tam konečně taky je. Pravda mazaně. Vidíte, že tady postupuje triumfující armáda a tamhle vzadu na vlajce je Stalin. Ale je tam Stalin. Mimochodem, při mši liturgii, která měla inaugurovat provoz chrámu, bylo 200 vybraných hostů, především vojáků. Nikdo z nich nešel k přijímání.
Pouze 3 civilisté. Chápete to? V pravoslavné chrámu, kdy my tvrdíme, že stát pravoslaví, jsou úplně úzce spjaté a armáda má být tím pojítkem. Ti vojáci vůbec nejsou pravoslavní křesťané. Ale přesto taková divná numerologie, ten chrám má taková čísla. Třeba perimetr chrámu je stejně metrů, jako trvala druhá světová válka. Nebo výška tamburu je stejně hodin, jako no prostě úplná taková jako divná polopohanská numerologie. Která nicméně ukazuje, kde dnes režim stojí. A mimochodem, tahle fotografie to doplňuje. Z toho se stává takový jako polo Disneyland ruského nacionalismu. Zdánlivě se středověk a 19. století vrací jako garanti té nové identity, která musí bojovat s prohnilým západem, těmi správnými pravoslavnými hodnotami. Realita je, že z té identity 19. století zbyla jenom skořápka. Režim je úplně vyprázdněný, ale na manipulaci mu stačí hrozně málo. Ohraný repertoár, který se opakuje po několikáté v dějinách. A víte, co říkají narratologové? Když slyšíte po třetí, po sedmé ten samý příběh, tak už je to dobrý. Už ho berete za svůj. Tedy stačí ohraný repertoár, který se opírá, přátelé, a to mi přijde klíčové, o kolektivní trauma. A tentokrát o 90. léta. Povrchní příběh a kolektivní trauma. A to nás vede k závěru. Prosím vás, jsme v knihovně Václava Havla. A taky přijde dobré ten závěr začít citátem Václava Havla. Jsme ve Washingtonu, v kongresu, a je rok 1990. Ano, je to ta legendární první návštěva Václava Havla a jeho disidentských kolegů ve Spojených státech. Mimochodem, vypráví se příběhy o tom, jak ta parta bývalých disidentů počúrala letiště v Kanadě, kde přestupovali. Ale Havlův proslov před kongresem má mnoho zajímavých úroveň. Často slyším otázku, jak nám Spojené státy mohou dnes pomoci. Má odpověď je paradoxní, jako ostatně celý můj život. Nejvíc nám pomůžete, když pomůžete Sovětskému svazu na jeho sice nezvratné, ale přesto nesmírně komplikované cestě k demokracii. Je to cesta daleko komplikovanější, než jakou mohou jít jeho bývalí evropští satelité. Nepřísluší mi proto vám radit. Mohu jen říct, že čím dřív, rychleji a pokojněji se Sovětský svaz začne ubírat po cestě skutečné politické plurality, respektu k právům národům, na svébytnost, k fungující tedy tržní ekonomice, tím lépe bude nejen pro Čechy a Slováky, ale pro celý svět. Tohle jsou Havlova slova. A my bohužel víme, že nebyla vyslyšena. Nebyla vyslyšena například proto, že Bushova administrativa, tím myslím Bushe staršího, slíbila obrovskou pomoc Sovětskému svazu, padajícímu Sovětskému svazu, a dodala zlomek té pomoci. Je mnoho důvodů, jak se dá vysvětlit ta situace. Tradiční narrativ je, že prostě si Američani nemohli nechat ujít to definitivní vítězství v studené válce jako prouci do ležícího nepřítele. Ale třeba levicová kanadská novinářka aktivistka Naomi Klein ve své šokové doktríně, která vyšla asi před 10 lety v češtině, na to má jinou teorii. Naomi Klein je přesvědčená, že se jednal o ekonomický experiment, absolutní liberalizace ruské ekonomiky, protože nebyla jiná alternativa možná. V tu chvíli už nebylo koho se bát, tak pojďme to zkusit úplně naplno. A Naomi Klein v té své knize Šoková doktrína viní mimo jiné profesora Jeffreyho Sachse, který přednáší aktuálně na Columbia University v New Yorku, z toho, že vymyslel plán, jakoby vyšitý z ekonomických teorií chicagské školy ekonomické, a že byl jedním z aktérů toho brutálního pádu Ruska. A dokonce Naomi Klein vytváří jako úplný protiklad mezi Jelcinem a Gorbačovem. Gorbačov by měl být ten, který si přál převést Sovětský svaz během několika, spíš desítky let, do řekněme skandinávského socialistického modelu, zatímco Jelcin pod vlivem lidí jako je Sachs, jde tou tvrdou rázásadní cestou a daří se mu propojit demokracii, myšlenku demokracie, s myšlenkou obrovských okamžitých liberalizací trhu. Tohle, přátelé,
najednou začíná být čistě politická a ekonomická debata. Já na ní nejsem kompetentní, jsem historik umění. Ale to, co mi přijde zajímavé, je příběh Jeffreyho Sachse. Jeffrey Sachs, to je ten muž, který v polovině 80. let se snaží o velké ekonomické transformace v Latinské Americe. Je to ten samý muž, který vede Polsko k obrovským ekonomickým transformacím po solidárnosti. A je to ten samý Sachs, který po katastrofě ruské transformace v roce 2000 píše: můj plán byl skvělý, ale úplně to pohnojila Bushova administrativa. Ale který v roce 2010 už říká: plán byl šílený, já jsem byl úplně mimo. A teď prosím vás, zvlášť musím říct, vzhledem k aktuální třeba ekonomickým trendům v naší vládě, mi nepřísluší tady se vůbec pouštět do téhle debaty, protože je mimo opravdu mé znalosti. Nicméně přijde mi minimálně zajímavé tu debatu poctivě a skutečně vést, což se podle mého v tuto chvíli neděje. To, co Havel říkal a navrhoval, nebylo: pusté kledu, vidíme, jak hluboko spadnou. Ale říkal: pomozme vytvořit v Rusku funkční, pluralitní, demokratickou a funkční společnost. A ekonomická transformace, která se prostě v Rusku stala, k tomuhle nepřispěla. A pak už jsou ty narrativy různé. Někteří budou říkat, je to proto, že Rusové jsou neschopní od přírody. Já se s takovýmhle přemýšlením můžu těžko identifikovat. A tací, kteří budou říkat economic line, za všechno může Sachs a západní poradci. Ale přijde mi pro nás klíčové a intelektuálně poctivé se opravdu začít zamýšlet nad tím, co se v Rusku stalo. Protože jenom tam já osobně vidím naději pro to, aby se Rusko mohlo znovu a jinak transformovat. Poslední dvě poznámky. Ta první, a já jsem tím začínal. Já tady k vám promluvám česky, ale na Rusko se nedívám českýma očima, myslím. Dívám se na něm očima člověka, který se považuje spíše za Evropana, nebo možná je něco širšího. A když jsem se na tu přednášku připravoval, tak jsem si chtěl zkusit dát do vizuálního kontextu to, z čeho jsem začínal. Tedy tu odpornou ruskou chobotnici. A našel jsem těch chobotnic strašně moc. Jo. Tam to je Velká Británie 19. století. Tam je to naše Rusko. Tamhle je corporate, to znamená velké korporace. Tady je Německo, ale ne to hitlerovské, ale to předchozí. A tady máme třeba Spojené státy americké. Takových chobotnic by se dalo jít celá řada. A jsou jich jako stovky. Víceméně každé expandující impérium je reprezentováno jako chobotnice, ať už je ekonomické, politické, nebo bůh ví, jaké jiné. Pro mě to je inspirace k další reflexi. Tedy k reflexi nad tím, že my potřebujeme, abychom skutečně chápali takový fenomén, jako je ruský imperialismus, ho dedemonizovat. Prosím vás, to neznamená ho relativizovat, ani zpochybňovat hrůzy, které imperialismus páchá a vždycky páchal. Ale pak, když ho postavíme na piedestal jedinečnosti a historické nevyhnutelnosti, potom se o tom vůbec nemusíme bavit, protože jsme v oblasti náboženství a ne dějin. Ale pak, když chceme skutečně pochopit do hloubky problém ruského imperialismu, potom ho musíme strhnout z piedestalu a začít nad ním přemýšlet v kontextu. V širokém kontextu imperialismu, střetů velkých impérií, nacionalismu a imperialismu a tak dále. A to je podle mě poctivá historická práce. Není tak jednoduchá jako ta ideologická, nábožensky ideologická, ale podle mě teď potřebná. Než tu práci uděláme, tak já s vámi rozloučím s touto fotografií, kterou vyfotila paní Kindrová před asi 10 lety v Rusku, kdy během těch manifestací jedna mladá žena stojí ze slovy až du pirmien, tedy já čekám na změnu a já jak si čekám s ní a děkuji vám za vaši pozornost. Profesoru Foletymu z knihovny Václava Havla, protože
že pan Folety postýchá a vyjíždí do Brna, tak nemám odvahu vůbec... Dvě otázky. Jo, tak nebo tři stihne, než budu hodně rychlý. Takže rychlé koncepční otázky. Děkuji vám za vaši přednášku. K tomu máte takový, bych řekl, přístup, který není klasický, ale jsou nějaké věci, které, o kterých jste nemluvil. A to je vlastnost ruského lidu. Můžeme konstatovat, že nebudu mluvit o Kyjevské Rusy a budu mluvit o Moskvě. Od roku 1147, když byla založena Moskva, nebyla ani jedna perioda, ve které ten ruský lid byl volný. Takže demokracie vůbec něco, co ruskému lidu vůbec není známo. Tak proto říkat, že Amerika nepomohla Rusku, možná, můžeme debatovat o tom hodně, ale faktem je to, že ruský lid nebyl připravený a není připravený k demokracii. Já nevím, jestli s tím budete souhlasit. Určitě zbytostně nikdy nemůžu. Za prvé proto, že bychom se mohli pustit do dlouhé debaty, co je demokracie. Pak si třeba položit otázku, jak byl připraven český lid v roce 1918. Zoufale špatně. Vůbec nebyl připraven. Jak byl připraven na demokracii americký lid uprostřed genocidy v roce 1786? Jak byl připraven švýcarský lid v roce 1291? Nijak. Demokracie je něco, co se stane, pakliže máme důvěru, možnosti a prostředky. Všichni jsou nepřipraveni úplně stejně a všichni se mohou připravit stejně. To je jedna věc. Druhá, co je to lid a národ? To je byla debata. My teďka máme projekt, velikánský projekt, kde zkoumáme archeogenetická data ve střední Evropě a nejenom. Ty výsledky jsou fascinující. Nějaká genetická, biologická jednota naprosto neexistuje. Pohyblivost populací během raného, vrcholného středověku, raného věku je obrovská. Kulturní jednota. Víte co, to mi fakt stalo na obrovskou přednášku, ale já jako člověk, který se věnuje středověku celý svůj život a zároveň dělám 19. 20. století, nemůžu věřit pohádkám o národu tak, jak je vyprávění poslední 200 let. To jsou pohádky. Jsou krásné, nebo děsivé, podle toho, kde vypráví. Ale jsou to pohádky. Národ je výmysl 19. století a nikdy tak, jako 19. století koncipoval neexistoval. My jsme si ho vymysleli, věříme mu dobře. Víra je krásná věc, ale historicky je to strašně nebezpečný let. A pojďme se bavit o tom, co je svoboda. Kdo zažil svobodu? Máme ji my? Algoritmy, obrazovky, ad hoc dělaná reklama pro každého z nás? Jsme skutečně svobodní? Je demokracie tak, jak ji máme my, skutečné místo svobody? A prosím vás, teďka neříkám, že si myslím, že není, jenom kladu otázky. Rozumíte, my jsme v mnohem vrstevnatější a komplexnější realitě, ale strašně máme rádi ty pohádky. Mimochodem, já to chápu, lidi na pohádkách se všichni vyrostli a pohádky jsou jasný. Honza je sice hloupej, ale nakonec vyhraje, porazí draka, vezme si princeznu půl království. A my potřebujeme pohádky, abychom byli šťastní. Ale historie a dějiny nejsou pohádky. Byť se teda říká, že historici umění přes pohádkáři jsou. Ale moc děkuji za ten dotaz, je strašně důležitý. Je to opravdu důležitá otázka. Já si myslím, že my musíme rozbíjet a klást znova. Díky moc za ní. Poslední otázka. Já jenom se zeptám. Vy určitě znáte jistýho pána, který se jmenuje Chomský. Ano, Noam Chomsky. Tak jenom z toho otázku. On má knihu Kdo vládne světu. Teď to nemůžeme rozebírat, ale prostě věřím tomu, že ty národy trošku se napodobují. Oni se sledují. A Erich von Stroheim, když si natočil v Americe v roce 1928 film, který se jmenuje Chamtivost.
A ta rovnováha, jako ta idea, že tam, kde je svobodné podnikání, je zároveň demokracie, to je, myslím, velký omyl. Ale to je moje otázka. To je jakoby zajímavá pozice, která říká, jaký máte světonázor, já se s ním můžu nebo nestotožnit, ale myslím, že je dobré ji pokládat. To, že se chicagské ekonomické škole podařilo vytvořit rovnici mezi demokracií a liberalismem, tím ekonomickým, je prostě nějakým způsobem historická realita, s kterou my žijeme, a myslím si, že je zajímavé minimální zpochybnit už jenom proto, by se třeba potvrdila. Ale pak, když ji budeme brát jako dogma, tak to vždycky je špatně, protože dogmata jsou náboženská otázka a ani ne ekonomická, ani ne historická. Já úplně souhlasím. Pojďme to dogma zpochybnit třeba proto, abychom s ním potom souhlasili. A nebo ne. To už je na nás. Takže otázky končí. Přátelé, jenom chci říct, že... Co pak ještě jednu? Tak... Já mám takovou otázku. Povídit. Možná jste s ním počítali. Zdá se mi, že jste jako příliš zveličil ten socioekonomický faktor z těch 90. let. A sice jste říkal, že nechcete nic relativizovat, ale přesto se mi zdá, že vlastně z hlediska nějakého jako budoucího řešení nebo náhledu na to, co dělat, nebo jaké jsou ty příčiny, tak vlastně jako by nic nekladete, protože jste samozřejmě kompletní intelektuál. Jo? A současně ty 90. nebo odkaz na ty 90. je do jisté míry i jakoby odkaz na vinu západu. Jo? Ale s tím jste asi počítal, že někdo takový... Jasně. Víte co? Já dokonce jsem už o takových věcech mluvil, a kdybyste viděli, jaké hejty na internetu jsem za to dostal, to byste koukali. Víte co? Já můžu říct jako tři věci. Jedna. Velké ekonomické trendy od, řekněme, začátku 80. let, Thatcherová a Reagan, jsou něco historicky evidentního. A budí velké vášně, protože se to dá nahlížet dvěma obrovsky rozdílnými způsoby. Buď jako neoliberální revoluce a skvělá věc, anebo jako sociální katastrofa a průser. A obě tyhle pozice mají své zastánce a poměrně, bych řekl, bohaté skupiny zastánců. Takže jedna linie ekonomického charakteru a opravdu proti sobě stojí dva názory, které jsou zásadně odlišné na ty transformace. Některé hodnotí negativně, někteří pozitivně. A já neskrývám, že hodnotím spíš negativně. Protože je to otázka hodnot. A pro mě je hodnota třeba sociálního smíru větší než svoboda podnikání. Ale to je můj subjektivní názor, nic jiného. Ta druhá linie je koloniální teorie. To, jakým způsobem se takzvaná východní Evropa integruje do západního světa, má některé rysy autokolonizace. A to je třeba krásně vidět na té německé transformaci. Já si pamatuju, jsem byl malý kluk, jak se říkalo, že během jednoho dne tam najednou byly v obchodech všechny věci jako na západě. Pamatují to všichni, že? A ještě to bylo vnímané jako strašně pozitivní. A já vlastně si říkal, tyjo, to bylo tak dobrý, kdyby to bylo i v ČSSR a měli bychom mohli bonbonky Haribo všude hned, že jo? Ani mi tenkrát nenapadlo, že to může být třeba destabilizující pro lidi, kterým je 60 a celý život jedí nějaký okurky, ne? A ne, ty okurky nejsou. Já to zní jako vtip, ale prostě to, jakým způsobem ta transformace byla v Německu radikální a byla prezentována jako, že jeden model je úplně pozitivní, druhý úplně negativní, protože ten jeden úplně zmizel, prostě mělo rysy autokolonizace. A já si, a asi se na to zhodneme, jo, že ta tržní ekonomika Německa 90. roku na to byla podstatně lépe než ekonomika v DDR. A že asi všichni bychom radši jedli jako Spolkovou republiku Německo než DDR. Ale symbolicky se taková proměna dá dělat různými způsoby. A to, jak byla udělaná, prostě vytvořila obrovskou nerovnost v kulturním a sociálním kapitálu mezi Západem a Východem. Kdybychom s Pierrem Bourdieu na to nahlíželi, tak vlastně jedna část Evropy v tu chvíli řekla, naše minulost je úplně špatná. A ta druhá je úplně dobrá. V knihovně Václava Havla si můžeme dovolit říkat, že to bylo komplikovanější. Tak jako paradoxní byl vždycky Havel sám. Havel zároveň říkal, ano, tržní ekonomika, zároveň říkal, buďme sociálnější než na severu. Že jo? Jo, to je paradox Havla. A já si myslím, že tam prostě je nějaký symbolický velký problém,
Mimochodem jeho důsledky dožívají tady mezi náma dnes. Takže to je ta druhá linie. A když se odehrá fenomén autokolonizace, tak ta zodpovědnost většinou bývá na dvou stranách. A třetí, a to by bylo za velikánskou debatu, je Mezinárodní měnový fond a Světová ekonomická banka, která v 90. letech ty restrikce prostě vyžaduje. A když si čtete příběh toho, co děje v Polsku na konci 80. let, jakým způsobem je vlastně solidárnost postavená zády ke stěně a musí některé reformy dělat, aniž by se nikdo psal Poláků ani solidárnosti samotné. Mimochodem připomíná, že solidárnost je přece jenom odbor, že to jsou odbory, to nejsou, já nevím, disidenti ty naši ze 70. let, to jsou fakt odbory. Nikdo se jich neptal na názor, prostě bylo sděleno, jak to udělají. A oni to prostě udělali, protože jinak by nedostali ty půjčky, které potřebovali. No a tam si myslím, že opravdu, a chápete, když to úplně očistím od ideologie, nejsme na levo ani na pravo, nemyslíme s tom nic, tak je to prostě nějaký aktér, velký, obrovský aktér, Mezinárodní měnový fond a Světová banka, který státům, který právě prošli něčím jako 40 nebo 70 let komunismu, říká, uděláte to, to a to v těch rytmech a já s váma nebudu bavit. A bylo to komplikovanější, ale prostě tenhle aktér tam byl a hrál velikou roli. No a to si myslím, promiňte mi, to určitě budou lidi nenávidět na internetu, to nevadí, že je zodpovědnost Západu. A mimochodem ten příběh jde i s příběhem ekonomů, který z toho Mezinárodního měnového fondu odešli v tom roce 91, protože řekli, my s tímhle nesouhlasíme. Takový lidi tam jsou. A je to opravdu jako třetí strašně složitá linie. Ale opakuju, prosím vás, já nejsem ekonom, jo? Aby to bylo jasno. Jsem historik umění a příběh ruského imperialismu sleduju především na stavbách a vizuálních prvcích. Kdyby vás to zajímalo, tak tahle knížka se tomu věnuje a je tamhle vzadu k mání. Děkuji moc. Já jenom dodám, že přednáška bude během pár dnů na našem audiovizuálním webu Havel Channel. Sledujte náš program a pokud máte rádi přednáškový formát, příští měsíc 14.3. profesor Vladimír Just o Václavu Havlovi jako spisovateli. Přijďte.